Zdravím všechny pařny, tady je Michal nebo Dust. A vítejte u dalšího dílu z mé série Módy pod lupou, kde se v Minecraftu díváme na naprosto neužitečné módy, se kterým je ale za to zábava. Já vím, že jsem tady o dva dny později, že tyhle módy pod lupou měly být v sobotu, ale dneska je pondělí. Prostě byl nabitý víkend. Co vám budu lhát? Prostě jsem měl spousta věcí, co jsem musel udělat a vůbec jsem nic nestihl. Ale to nevadí, protože dneska si to vynahradíme. A máme tady Elemental Power Mod a tenhle mod přidává spousta nových zvířat, spousta nových zbraní, armoru i bose. Prostě spousty super věciček, takže se na to teďka rovnou podíváme. V zásadě, o co se jedná je, že se sem přidají takový tři základní elementy. Oheň, voda a temnota, dalo by se říct, abych to tak nějak přeložil co nejlíp do češtiny. A tady od těch tří elementů jsou tady jak zbraně, tak brnění, tak nějaký sekery, taky samozřejmě zvířata a v neposlední řadě ještě rudy. A já přemýšlím, jak to začít a začnu asi těma zvířatama. A tady to je mimochodem jeden meč, který do tohohle modu patří, k tomu se vrátíme později, jenom ho použiju na takový rychlý zabíjení zvířat. Takže máme tady tyhle ty tři základní typy vlků. Samozřejmě jsou pěkně hnusný, jak si můžete všimnout, nebo ne hnusný, ale pěkně nebezpečně vypadající. A když tyhle ty tři vlky zabijete, tak z toho ohnivého vám může padnout tady ta ohnivá duše, pak zabijeme tohodle ještě, tak z toho nám padnula jak vodní duše, tak ještě vodní džem, a teď zabijeme tohodle a z toho nám padnul jenom temný džem. Takže když si to takhle nějak seřadíme pěkně, tak vidíte, že z každého toho v podstatě padá takovej jeden typ, dalo by se říct. A když přijdu sem a doplním to, takže chybí nám fire džem a chybí nám Dark Soul, pokud se mi podaří najít, tak tady Dark Soul. A tady ty věci vám můžou padat z těch základních elementálních zvířat. A vy je pak použijete na to, abyste vytvořili nějaký ty zbraně. Takže když se na to podíváme, tak tady máme opět, tady to jsou ty věci, které padají z toho bose, nebo můžete udělat z věcí, které padají z bose, na to se podíváme později. Ale máme tady samozřejmě Dark Pickaxe, která má strašně velký attack damage 27, jak si můžete všimnout, a použijete Dark Gem na to, abyste ji vytvořili. Dark Axe, zase úplně to samý. Dark Sword, taky ten samý recept, akorát na to použijete v podstatě ty jednotlivý džemy, a od každého je tady celý set a jsou poměrně silný. Nový věci, které tam jsou tady ty stavky, které se vyrábějí takhle. Potřebujete diamant, blaze rod a dark gem, tady na tu dark stavku. Potom, když se podíváme na tu ohnivou, tak je to samý, akorát s fire gemem, a tady je to taky. A tyhle mají různé vlastnosti, tady ty jednotlivý tyče, já přesně nevím, abych to přeložil do češtiny, budeme tomu říkat stavky. To bude asi nejjednodušší, takže já si je tady připravím, tak vodní, a stejně to samý uděláme s těma jednotlivýma mečema. Samozřejmě recepty na tohle jsou identický normálním receptům, a akorát používáte ty jednotlivý džemy, takže nic složitýho. A každý z těchto mečů má v zásadě jiný vlastnosti. Ten ohnivý meč, pokud se na něj podíváme jako první, wow, ohnivý meč, když na něj kliknete pravým, tak vám dá odolnost vůči, sakra, jsem to udělal, to jsem chtěl udělat, tak, vám dá odolnost vůči ohni. Tak, můžete si všimnout, že to taky kolem nás zapálilo spousta věcí. Ježišmarja, nechci schořet. No tak, klikni na něj. Dobrá, tak evidentně to změnili, protože ohnivý meč už
nedává odolnost vůči ohni, ale použijete to vždycky, když ten meč použijete, tak to použije jednu tu ohnivou duši, to je takový v podstatě zdroj té síly do toho. Takže vidím, že odolnost vůči ohni nebyla zas tak zajímavá, jako když, wow, to kolem vás udělá tohle. To je vážně dobrý. Taková Fire Nova, to musím říct, že se mi opravdu hodně líbí. Naprosto super efekt má tady, dobře? Tak to by byl ohnivý meč. Pak tady máme tady ten vodní meč, ten má trošku mín damage. A vodní meč, když kliknete pravým, tak vystřelí takový kapky vody, dalo by se říct. Takže když tady dáme nějaký grass monster třeba a vystřelíme to na něj, tak ho to trefí a můžete potom střílet. Samozřejmě, že zase to plejtvá tu vodní duši, jo? Takže na to si musíme dávat pozor. A zajímalo by mě, jestli když tady vystřelím tady to a potom použiju tenhle meč, jestli to uhasí, ne? Tak tady ten meč evidentně nic nehasí. To se nedá nic dělat, ale bylo by to celkem zajímavý, kdyby to tak bylo, že byste s tímto mečem potom mohli tamto uhasit. A potom ten taky samozřejmě s ním můžete dýchat pod vodou, nebo ne, samozřejmě, ale můžete s ním dýchat pod vodou a ještě vám přidává taky rychlost. Tak tenhle vám, ten nám nepřidává nic, je to vážně divný, měl by nám aspoň něco přidávat, ale asi to teda opravdu změnili. Nicméně tady s tím můžete dýchat i pod vodou, což teďka samozřejmě neuvidíme, protože nejsem pod vodou. Tak teďka jsem pod vodou a vidíte, že nám to ubíhá daleko pomalejc. Tak vyjeď ven, aby jsme zase mohli jít na souš a podíváme se na to, co dělá ten temný meč. A temný meč vás, jak to tak většinou s temnýma mečem a bývá, teleportuje tam, kam něco vystřelíte. Dává vám taky night vision a dává vám i neviditelnost, takže nejsme vidět. Ten meč je vidět, ale my vidět nejsme a můžete se s ním takhle teleportovat. Zase to samozřejmě ubírá ty temné duše. Vidíte, jak jsem byl v chvilku v normálním survivalu, tak mi to vzalo. Takže to jsou tyhle jednotlivý meče, tak je teďka vyměníme tady za ty stavky. A ohnivá stavka háže TNTčko, takže když s tím vystřelíte, plesk, tak to vybouchne. Nevystřelí, pokud nemáte v inventáři ty ohnivý duše. Jelikož já jsem samozřejmě v kreativu, tak je v inventáři mít nepotřebujete, ono ty ohnivý duše i takhle střílí. Co dělá ta vodní stavka? Ta vám vytvoří, nebo měla by vytvořit cestu, jo, vidíte, už to jde, cestu z ledu. Takže můžete dokonce jít po vodě, kam se vám zachce, protože jí akorát jednoduše zaledujete. I když to není zas tak jednoduše, no je, akorát budete pokračovat, to je dobrý, budete pokračovat ze břehu, protože na samotnou vodu kliknout nemůžete. Vidíte? Musí tam být nějaký blok pod tím. Takže kliknete třeba sem a ono vám to vytvoří takovou, když se na to podíváme ze zhora, tak uvidíte, že to vypadá jako prostě taková sněhová vločka. Tak a temná stavka, ta vytvoří blesk a můžete tím cokoliv trefit. Blesk. A potřebujete samozřejmě v inventáři zase temný duše. Takže všechny tyhle věci mají docela zajímavé vlastnosti. Musím říct, že se mi to líbí. Vážně pěkný věci. Takže stavky opět uklidíme, protože ty nepotřebujeme. A asi se podíváme teďka na nějaký ten armor, jenom jak vypadá ono. Samozřejmě všechny ty armory jsou v podstatě úplně stejný, akorát mají jinou barvu a pak jsou tady ještě armory z toho Satrona, ale nebojte, na to se podíváme. Tak, hodíme si botky, hodíme si tohle, no, hodíme si kalhoty a hodíme si helmu a hodíme se do survivalu. Je to zhruba tak stejně silný jako diamant, bych typoval, možná o něco silnější, protože ty meče, když se na ně podíváme, tak mají 29 attack damage třeba.
což je opravdu hodně. Připadám si jak ze Skyrimu vypadá ta helma spíš. Musím říct, že ten armor vypadá opravdu pěkně, to brnění se jim povedlo, takže si ho můžeme nechat na sobě. Jinak tam ty ostatní brnění jsou prostě úplně to samý, akorát samozřejmě to má jinou barvu. Co taky ještě můžete udělat s těma jednotlivýma dušema? Tak, kde je? Tady ta. Můžete je sníst a oni vám dají různý odolnosti, třeba když sníte tu ohnivou, tak vám to dá odolnost vůči ohni. Na to se můžeme podívat. Tak, no tak, neboj se jí sníst. Můžeme jíst oheň. Wow. Tak, máme odolnost vůči ohni. Když sníme tady tu... Jo, aha, problém je, že když nemáme hlad, tak je nemůžeme jíst. Což je docela oprus, teda. To by možná mohli změnit. Nicméně vodní vám dá zase dechání pod vodou. A Dark Soul, nebo ta temná duše, vám dovolí to, že můžete... Možná když si vlezeme sem, tak to budeme moc sníst? Ne, nebudeme to sníst. Temná duše vám dá... To, vám dá buff, že budete moc vidět v noci. Pak jsou ještě tady ostatní mobové. Tak vrátíme to k tomuhle, respektive takhle. A podíváme se na ně. King of Hell tady je. Takovej pěkný mob. Ježišmarja. Co to dělá? Půjdeš po nás? Když do tebe zaútočím? Oh, ježiš. Ten se docela rozděl, klučina. Já se tady na tebe vemu bossovský... Ne, dej mi ho. Hlavně ho nespal. Tak. A zabijeme tě. A dropuje tady Fire Charge. Tak. Který už jsou normálně v Minecraftu. Takže tady necháme bejt, zahodíme tě. Pak tady je Grass Monster, Sand Monster a Ice Monster. A tady ty každý dropuje prostě nějaký věci, může třeba dropnout železo a uhlí. Tady ten druhý, který jsem zabil, ten první mrkev a stone hoe. A tady ten opět nějaký uhlí sněhovou koli. Dokonce nám dropnul i zlatý meč, ten je evidentně trošku vzácnější. Potom tady máme hada, který se moc nehadí teda. Ale je to had, ten může dropnout nějaký kus provázku. Třeba velká želva. Nevím, co tyhle mobové mají moc společného s tímhle modem, ale prostě jsem někdo přidal. OK. A tak, už je mrtvá, nevím, jestli jsem jí bouchal do krunýře nebo něco. Každopádně jsem jí nemohl zabít. A pak tady je, já se zbavím tady těch přebytečných věcí, které tady akorát dělají bordel. Pak je tady ještě pár dalších věcí a samozřejmě boss. Takže Fire Spider, tak zase to je to samý jako, myslím teda, že to je to samý jako s těma vlkama, že můžou dropnout ty duše. Nebo se mýlim, ne, akorát dropujou jednotlivý oči. Dobře, hop a hop, jo, tyhle dropujou oči a když ty oči sníte, tak vám to dá efekt zlatýho jablka od kohokoliv. A ještě tady je taková ryba, která dropuje ryby samozřejmě, takže taková obyčejná věcička. A pak ještě nás samozřejmě čeká ten boss. Finální boss celého tohohle módu. Prej je strašně velký. Možná bychom ho mohli zkusit zabít tady tou lopatou, protože má hrozně velký damage. Ale boss se jmenuje Satron. Vidíte, že má tak velkou hlavu, že se nevejde ani sem. Mimochodem, já jsem to sice neřekl, ale máte tady i Fire Orb bloky a Water Orb bloky a ještě by tady někde měl být Dark Orb blok. Tak a z těch samozřejmě, když použijete krumpáč, tak z nich můžete získat taky tyhle gemy. Abyste samozřejmě pořád nemuseli zabíjet jenom zvířata, protože dostávat to z nich může být celkem oprus. Tak jo, jdeme spawnout Satrona. Asi jo, nezbývám nám nic jiného než pokračovat. Tada! Ježiš! Ten je hrozně velký. Musím teda říct, že vypadá lehce jako Skeleton King. Akorát nehybe nohama na rozdíl od něj. Takže, já na něj vemu tady ten temný meč normálně a zkusíme ho zabít tímhle. No tak, chlapče,
Neubíhej. Pojď, trefně. Wow, wow, OK, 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 OK. Tak, tak, to... ano, dobrá. Tak já jsem zjistil, že si na něj budu muset dávat větší pozor. Takže půjdeme do toho. Půjdeme do kreativu. Vezmeme si na sebe helmu aspoň. Tak. A upižláme ho. Možná jsem na něj mohl vzít tam ten větší meč, abych ho zabil rychlejc. Ale to nevadí. Aspoň uvidíte, jaký to je zabíjet ho s něčím normálnějším. Takže. Satron umřel. Mělo to docela pěkný efekt. Nejsem si úplně jistý, co nám dropnul, tak nějak mi to připadá, že nic, ale to bude tím, že jsem měl plný inventář haraburdí. Tak kde seš, Satrone? Kde seš? Neříkej mi, že s nám nic nedropnul. Dobrá, tak já si na tebe vemu ten boss match a pravděpodobně tě spawnu ještě jednou a zkusím tě rozsekat znova. Kde seš? Jak já tam napíšu, to bude asi nejjednodušší. Ne, to je hlava, tady, spawn Saturn. To jsme přesně potřebovali. Naskládáme to tady ještě takhle, tak. Aby jsme věděli, jestli když něco dropne, tak co to bylo. Tak pojď sem, Saturne, já tě rozsekám tvým vlastním mečem. Neboj se toho. Tak konečně, tohle jsme chtěli, aby dropnul. Tady to věc, Saturn's Heart, což asi má být srdce, akorát to někdo blbě vyspeloval, že by to mělo být jako hard a ne hard, ale to se nedá nic dělat. Každopádně, tohle se může použít na to, abyste si vytvořili jeho brnění, nebo ten jeho meč, po případě ještě sekeru a jak se tomu říká, není motika, zase krumpáč, lopata, tady to je motika a ještě tady to, což nevím, co to je, asi vlastního Satrona, že si můžete vytvořit. Takže podíváme se ještě na ten armor, jak vypadá, samozřejmě, hop, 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 hop. Tak šuptám s ním, takhle, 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 takhle. A vylezeme z toho, zkusíme se zbavit meče. Jo, tenhle armor teda nedává žádný bonusový efekty. To je jenom ten meč, má strašně moc věcí. Konkrétně teda rychlost, night vision, haste, regeneration, resistance a invisibility. A to je z tohohle modu v zásadě všechno. Jo, určitě jo, ještě jednu věc se podívám. Tady to, jo, tak je to jeho brnění. Dobře, já jsem si říkal, jestli náhodou, protože tam byly ty dvě divné hlavy, tak která byla co? Ale každá je asi úplně to samý. Takže tohle je, nebo byl Elemental Power Mod. Spousta nových věcí, spousta nový zábavy a spousta mobů, který můžete zabít hlavně. Nezapomeňte hodit videu like, jako obvykle, když to teda bylo v pondělí, tak stejně bychom se mohli vyšplat na nějakých 400-500 lajků, ne? To byste mohli zvládnout. Já vám věřím, i když normálně like nedáváte, tak ho tam prostě hoďte. Jo? A řekněte si, že prodasta to udělám. Tak mi dejte odběr. Pokud chcete vidět víc videí ode mě, já vám moc děkuju, že jste se dívali a uvidíme se příště. Mějte se.